Sponzorem pořadu je Atomic. Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa a jenom se podívám, jestli doopravdy natáčím, protože... Jo, dobroš. Tak vítejte u dalšího videa a dneska to bude tutoriál GameMaker 8.0 Pro nebo GameMaker 8 Pro Edition. Jenom si ukážeme, co znamenají tyto vrchní ikony a končíme. Takže začnu třeba odsaď, je to help, nápověda pro GameMaker. Tady, to je blbost, to je nic. Dál tady máme plus, můžete si... To vůbec jako nevím, co znamená, ale to je jedno. Tohle je Change the Global Game Settings, nějak globální změny do toho, erory a takový. A tady máme i, vlastně je to nápověda, když máčknete ve hře třeba i, tak se vám to zobrazí. Tady můžeme vytvořit roomku, jakou jsou, tady můžeme zde pokládat jakýkoliv objekty. Samozřejmě neučíme se to v druhém videu. Tady můžeme vytvořit objekt, vytvořit časovou osu, vytvořit si vlastní font, vlastně naprogramovat, protože na GameMaker existuje programovací jazyk GML. Tady máme vůbec nějaký patch, ale vůbec nevím, co to je. Tady máme pozadí, zvuky, sprite. Sprite je vlastně obrázek, jenom nic jiného. Kde můžeme pustit hru, taky pustit hru vlastně, a tohle je vlastně skoro to samé. Tady můžeme na webové stránky aktualizovat svou hru, ale to bych nedělal taky na nic. Tady, když na to klikneme, můžeme si uložit hru do exe, aby se to mohlo pouštět normálně. Uložit hru, otevřít nějakou hru a začít novou hru. Já vím, že to není moc, ale na první video to se namací snad